nejdůležitější postavou olomouckého týmu, zachytal jste si hodně, myslím. Tak určitě zachytal, pro golmana to je vždycky jenom dobře, takže já jsem byl spokojený, ale zase nechtěl bych říct, že jsem byl vyloženě největší osobností v Olomouce. Myslím si, že jsme odehráli kor dneska docela dobrý utkání. Vlastně v obou těch zápasech, ty třetí třetiny, si myslím, že jsme možná byli chvílemi lepší, ale nespadne nám to a pak zase smolnej čtvrtý gól, kdy prostě soupeř z ničeho nic vlastně dá takový trošku náhodák. Vy jste tam neviděl před sebe, soupeř se přesouval? To nebylo, že bych neviděl, ale vlastně ten back to nahazoval, šlo mi to, já vlastně do úrovní hrudníku, takže já už jsem se jakoby narovnával, abych to slumil a metra půl přede mnou to vlastně hráč čečuje na zem, takže to je, musím říct, nebo aspoň ze svého hlediska, to je vlastně to nejhorší, co může nastat, takže bohužel tam prostě spadlo a prohráli jsme. Co bude potřeba zlepšit do těch zápasů, protože je dneska i včera hodně vyloučených na vaší straně především? Určitě. Já musím říct, že tohle je základ. Aby jsme nebyli tolik vyloučování, vlastně první gol jsme dostali v oslabení 5-3, když si myslím, že ten faul nebyl až tak moc zapotřebí, vlastně ten, co nás poslal do třech, takže určitě vyloučení musíme trošku zlepšit a já věřím, že když prostě budeme hrát ten hokej, co jsme třeba tady dneska ukončili, ten zápas, tak máme velkou šanci uhrát ty zápasy a Chomutov rozhodně poznal, že nebudeme ještě snadný soupeř. Tak jo. Děkuji.